Ahoj and welcome to my very new channel that I've created out of boredom in quarantine. Things have been pretty hard right now and I just thought that someone might enjoy to listen to me reading, and it's also sort of a therapy for myself. I decided to start with work of Jaroslav Seifert, which is one of the greatest Czech poets. So I'm going to read poetry today. Those are my favorite ones. Moře. Když se nám stýská po dálce, říkáme si. Vlny moře, svou lásku vyznáváme v růžové obálce a líbají se potom měkké divčí vlasy, říkáme si vlny vlasů. Dívky se koupaly v moři v neděli dopoledne. Moře a jejich vlasy v jedinou vlnu splnou. Námořník rozlížející se v lodním koši začne si zpívat jinou. Vlny a vlny se vlní a na pobřeží zhynou. Mramorové město. Mramorové náměstí tohoto města je jak záhon s poletujícími slunečníky. Světla, květiny a moře, královská harfa pýchy. Zaznělo strunami vln, které se třpití, když plachty jako tváře zpívající dívky, nadouvající se větrem plným kvítí. Město se zvolna propadává do bahna. Na věži visí slunce jako zlatý zvon. Ze slavné historie zbyla láska jediná. Květiny, láska a lampion. Ptáci a námořníci zpívají o závod. To světlo na moři, to není květ. To není ani světlo, to je cizí loď. A obloha jak vějíř z perel stříbrných zakrývá luny smích, když dívka s hvězdou lásky nad čelem růži ti prodává s úsměvem. A je tak krásná, když ji v duchu vidím, ta její ňadra, malinká až k smíchu, přikryl by holub jedním křídlem sivý. Park. Proud vody jako hravé prsty do kamenných strun liry v rukou poezie. A zahradník, s hadicí uprostřed cesty, stal se básníkem. A stal se pěstitelem růží, které miluje. Umírá láskou, když se zalévá. A ty růže, Lady Waterloo a hvězda Francie, v červenci perla sněhu. Až přijde podzim a nejsmutnější květy, které má, až milenci okolo bazénu procházeti se budou vzhůru nohama. Hle, archidéme zkreslí kruhy v písku. Lehký dešť padá na proud vodotrysku. Večerní světlo. Ve kterém slovníku a na které stránce našel bych něžná slova lásky? Neboť nejsem básníkem a nastala noc, uprostřed světel stříbrné křižovatky. Auto, lišaj, noční můra, tykadla světel, černý koberec noci, srpek mezi hvězdami. Hodiny zpívají noc. Před tebou, kdybych klečel, svou podobu vtisknu ti do dlaní. Rozepni ruce a dlaně, anděl rozpíná křídla. Žluté světlo lampy na stole a dvě židle. Svá ústa polož na mou tvář, abys u mě byla. Polibek dlouhý jako píseň, záclony bílé. Krajkami polštářku díváme se do ulice. Auto, lišaj, noční můra, stříbrné křižovatky. A dítě, třetí hvězda lásky, usíná v kolébce. Zpíváš, hladíc rukou jeho bílé vlásky. Láska je modlitba, vyslyšená v tuto chvíli. Svět ztrácí se pod očima jako obraz v kině. Sevřím k sobě, anděl sám sebe svírá křídly. Rozkoší oči zavíráme a neslyšíme. Výkřiky světel zazněly jako bouře v dálce. Sametový stín tvého profilu padl na moji ruku. Ve kterém slovníku a na které stránce našel bych slova lásky hodná muže. Měsíc, havran a růže.
Verše o dvou utopencích. Ta loď byla jako rozšlápnuté housle a plachta jako utržené křídlo ptačí. Poslední hvězda hasla nad obzorem. Co se stalo? Slyšíte, námořníci? Co se stalo? Námořníci honem. A už je pozdě. Tvář mladičké ženy, jak bílý leknín nad vodami pluje. Na znaku leže, ruce rozpřeženy, námořník ji potichu mořem následuje. Delfíni děsí plaché mořské pany, nad slanou vodou racek zaliká se smíchem. Mrtvá, mrtvá, kam pluješ nad vlnami, jak bílý leknín, s mrtvým námořníkem. V lázinské restauraci příbory již zvoní, jak ptáci probuzení pod palmami. Ach, lesní roh je obrácený chobot sloní, jenž ve své hloubce tón jako zlato taví. Angličan v plachtě Daily Mail a zívá. Stříbrná vlna prázdnou škeby obrací. Na křišťálové míse leží hrozen vína a zlatý meloun v kapkách krvácí. Však náhle jako prázdné číše od úst spadla flétna. Pták zděšen vykřikl a vlna škebly smetla. Nad bílým ubrusem umdlela dáma a hovor v restauraci v tu chvíli umlkl. A mrtví pluli blíž až k noze Angličana, kterému spadl na zem monokl. Večer v kovárně. Princeznu Salo, prochází se mým snem. Vidím tvůj účes mezi číšemi a hrozný vína. Jaké to štěstí býti básníkem s očima podivína. Číšník svou hlavu nese na stříbrné míse. Jako myš v poušti chtěl bych ztratiti světu, kam odplul ten prapor na stožáru červené lodi. A proč je kotva znakem naděje, když mě je tak smutno, je tu. A mrtvou tanečnici ta píseň neprobudí. Pod umělou palmou usmívá čes černoch s růžovou maskou světel na své tváři. V tu chvíli lásku velikou jsem ve svém srdci přemoh, však její stín mě nocí doprovází. Nocí, vysutou zahradou, na které uvadly hvězdy. Když vášnivý spáč a dobrodruh krásy, opřen o teplo amerických kamen, jakoby usnul, chtěl vždy, vzpomínal jsem na zmrzlé ananasy. Chocholy chryzantém, jak křehká pštrosí pera, na stole karty, osud, tíha lásky. Výstředník. Sníh navždy bílý, a ty mi navždy musíš milovati, když bílé květiny mlhy padaly na nábřeží. Podoben Pierrotu, půl tváře světlo, půl tmy, chce se mi spáti. Láska, železné kruhy v kamenech na nábřeží. Vzpomínáš na Marseille? Bubínky s rolničkami. Bílá holubice přináší psaní s dvěma pečetěmi. Je tolik krásných věcí a my je tolik milovali, když na dně kapsy poslední koruna zvoní. Kouř z komína parničku, který se ti líbí, to, kapitáne, vy si tam vaříte snídaní? A my, když jsme mysleli na moře, na koráby, na velryby, když větrem vln se chvějí korály. Proč jste tak smutná, dobrodružná dámo? Svůj smutek ze skla svěřte rukám muže. Už k oknu přišla bledá hvězda, kohouti zpívali ráno. Vy jste mi svědkem. V pohárech vína zvadla lístky růže. Studený pláč pod trojí maskou smíchu. O, výstředníku! Podoben Pierrotu, jemuž se chce spáti. Viděl jsem muže, jak pro lásku rapíre se byly. Vždyť ty jim navždy, navždy musíš milovati. Sníh navždy bílý. Zmrzlina poezie. Podejte mi tu kytěci sněhových růží. To už je jaro na severní točně? Ach ne, to jen andělé ze sněhu křídla mají a člověk si myslí. Proč ne? To není sníh, ta vločka kapesníku. Již vidím okno v bílém kouři dýmky. Smějte se, lidé stojící pod okapem. Smějte se, moje sněžné manekinky. Na střechách domů sladká zmrzlina. To všechno, co tu vidíš, je tak krásné.
Skleněné oči tají slzami. To nejsou slzy smíchu. Ach ne. To už je jaro na severní točně a člověk si myslí. Proč ne? Žárovka. Kolem studeného světla žárovek, kmitajících se křídel neunavných schon. A pan Edison? Zvednu v své oči z knihy, kterou čet, se usmívá. Jakému množství nočních můr zachránil život? Okay, so those were my favorite ones from this collection. I hope that you liked my reading. And if you have any suggestion of what you would like me to read, then just leave a comment or send me a message. I would really like to be inspired, but until then I will just keep reading my favorite stories and poetry or whatever. Okay. thank you for watching and for listening. I hope that you are all right and you are safe and your family and loved ones are also safe, and we will get through this soon. Okay, thanks.